Člověk by měl vždy k druhému přistupovat s čistou tváří. Neměnit své názory a vybrat si padnoucí oblek. V dnešním světě je víc než kdy jindy potřeba společně vykročit správným směrem, spolupracovat a zamířit k cíli. Ať už mě na této cestě čekají jakékoliv překážky, přešlapy a zklamání, budu vždy dělat vše, aby se lidé cítili nezrazeni a podporováni. Já myslím, že náš prezident, ten by měl mít hlavně dobrý start. Prezident musí být zapálený pro svou funkci a za mě by měl mít tým dobrých lidí kolem sebe, ať to funguje. Z mého pohledu si myslím, že by měl mít schopnost hasit konflikty. Měl by pracovat jako dobře seřízená mašina. Měl by být trošku hubenější. Za svou kariéru jsem vystřídal už spousty postů, ale na post prezidenta České republiky bych viděl jednoznačně Matěje Strakoše. Správný prezident by rozhodně neměl být abstinent. Pojďme si určit své priority. Pojďme na bar.